Týnec nad Labem. Poklidné městečko s bohatou historií na řece Labi, kde žije přibližně 2200 obyvatel. Kousek od náměstí v ulici Havlíčkova se nachází tento třípodlažní dům o dispozici 9+2 celkovou plochou necelých 300 m2 a sklepem. V přízemí máte k dispozici komerční prostory s vlastním vstupem, výlohou a zázemím. Tyto prostory lze však jednoduše přestavět na bytovou jednotku. V prvním patře je byt 1+1 a 2+KK. Prostorný dům vybízí k rekonstrukci a využití jako vícegenerační, nebo dům o několika bytových jednotkách. V podkroví jsou další 2 pokoje a půdní prostory. Menší dvorek za domem poskytuje další úložné prostory. Město Týnec nad Labem se nachází na trati Praha-Pardubice a vlaková zastávka je vzdálena jen 6 minut chůze od domu. Co se občanské vybavenosti týče, máte tu vše potřebné. Náměstí je kavárna, obchod, restaurace, škola, školka a mnohé další. Tento dům si žádá osobní prohlídku. Zavolejte mi a já vás tu rád provedu.